orgán, que i na rozťahovacej harmonii. Tam mi vám boli hudákoch pojednať. Hudákoch, však tu ní hudákoch. Jak ženiť, pajce, celá banda, a jak zahrajú na šalené drevo, sluchajte. Zahrajte mi, muzikanti, vybúvame ševo, šehaj, že by mojo šerco nikda nežalilo. Šehaj, že by mojo šerco nikda nežalilo. Pozdní odpoledne, nebo chcete-li brzký podvečer, dámy a pánové, milí hosté, po roce se opět mnozí potkáváme tady v Rožnově pod Radoštěm ve Valašském muzeu v přírodě na letos už jubilejním 20. ročníku Mezinárodního festivalu slovenského folkloru v České republice, tedy na Jánošíkově Dukátu. Ten probíhá už od včerejšího dne, mnozí z vás už tady byli, dívali se na krásné vystoupení, užívali si noční zábavy, tanečních workshopů. Dnes dopoledne vystoupení na náměstí, tedy Masarykově náměstí v Rožnově průvodu a mnohých dalších aktivit, které jsou spjaty tradičně s Jánošíkovým Dukátem. Dnes se tady v komorním amfiteátru areálu Dřevěné městečko budeme toulat, protože tradiční součástí Jánošíkova Dukátu je také pořad nazvaný Od Tatier k Šumave. Já vás tedy vítám na programu, ve kterém se vám představí české, potažmo moravské soubory, které ve svých repertoárech zpracovávají slovenský folklor a slovenské tradice. Pojďme tedy přivítat ty, kteří za malý okamžik obsadí tohle nádherné pódium a tento nádherný prostor. Folklorní soubor Půčík Brno. Zatančí, zaspívá i zahraje folklorní soubor Šmikňa z Ostravy. Opět tradiční účastník Jánošíkova Dukátu, folklorní klub Fogáš, také z Ostravy. Prakticky každoročně od samého počátku festivalu k nám přijíždí členové folklorního souboru Dunajec z Olomouce. A má tady početný fanklub. No ale Jánošíkův Dukát není jen o tradicích a o souborech, které tady jezdí pravidelně, ale samozřejmě i 20. ročník přinese některé novinky. Tak mezi nováčky letošní folklorní sezony u nás v Rožnově patří pěvecká skupina Trio Kantár z Prahy. No a rovněž poprvé se vám za malý okamžik představí Kočičí jazyčky z Brna. No a ještě o jeden potlesk vás poprosím, protože prozatím jsem nepředstavil ty, kteří nás roztancovali v úvodu, a to byli děti z dětského folklorního souboru Hanička z Košic. Malinko odbočím od scénáře, vidět, že jste fantastické publikum, které tleská za každých okolností. Teď šel, vy jste to neviděli, já jsem se díval na kraji pán, který vůbec nemohl slyšet, o čem mluvím, ale tleskali jako diví, děkujeme moc. Tak,
Vy jste viděli, že tančí děti, ale na pódiu jsou i dospělí, protože 20 let jednoho festivalu, to už je nejen velká tradice, ale to už je v podstatě další generace tanečníků, tanečnic, muzikantů, muzikantek, zpěváků a zpěvaček. Protože kdo tady před 20 lety byl, co by, řekněme, 23, 25 letý elef, tak už tady dneska 100% má své potomky, své děti, kterým předává umění tradiční lidové kultury, lásku k folkloru, k písni, k tanci, k muzice. Všichni jsme byli před 20 lety o těch 20 let mladší, co si budeme povídat, ale pořád si předáváme lásku k tanci, ke zpěvu, obdivujeme své vzory. My jsme obdivovali ty, kteří už dneska mají, řekněme, 60 křížků na krku. Děti teď obdivují nás, pevně věřím. No a budujeme si postupně vztah k tradiční lidové kultuře. Doslova řečeno, a to je z jedné publikace ze Slovenska přeloženo do češtiny, cílevědomě uchováváme, ochraňujeme a rozvíjíme tradici jako součást národního kulturního dědictví mimo své území Slovenské republiky, mimo naše domovy. A za to velký dík. Myslím si, že slov v úvodu už bylo dostatek. Vy se těšíte na krásný folklor, tak my vám to umožníme. Přejeme vám hezké odpoledne, výbornou zábavu. Neodcházejte úplně všichni, někdo by tady měl zůstat, protože já určitě tančit, zpívat ani hrát nebudu, ale je to na folklorním klubu Fogáš z Ostravy, který vám nabídne pozdišovský čardáš. Dobrou zábavu. Thank you.
folklorní klub Fogáš a jeho postičovský Čardáš a my vítáme olomoucký folklorní soubor Dunajec, také Čardáš, tentokrát za Zamutova. Yeah.
Pražské Dupáky a s nimi pro tuto chvíli se loučící folklorní soubor Dunaje z Olomouce. No a vy se můžete těšit na krůcené a čardáž podání ostravského folklorního souboru Šmikňa, který nás zavede do regionu, který se jmenuje Ondrášovce. Shabbat shalom, shabbat shalom, shabbat shalom.
Ostravský folklorní soubor Šmitňa nás zavedl do regionu Ondrášovce. No a my můžeme poprvé na Janošíkově Dukátu v roce 2018 přivítat trio Kantár, které nám nabídne mužské rusínské zpěvy ze Šavišov. Trio Kantár a mužské rusínské zpěvy ze Šamiše. No my spěcháme do Brna, folklorní soubor Půčík a Krivany.
ti uhážu kažku raz, či znáš dobre tancovať. Z blášečku ponad hlavu bude z tebe dobrý chod. Vám brněnský folklorní soubor Půčik, tradiční účastník Janošíkova dukátu. Možná celých 20 let je součástí programů, které vám nabízíme v rámci tohoto mezinárodního festivalu slovenského folkloru v České republice. Konec konců 20 let to už je nějaká historie, to už je nějaká tradice. 20 let v životě festivalu je opravdu velmi mnoho. Festival se samozřejmě vyvíjí, obměňuje, roste do krásy, do zkušeností, stejně jako tanečníci a tanečnice, či muzikanti a muzikantky, vy, kteří chodíte pravidelně, tak možná srovnáváte, jak se kdo po těch 12 měsících změnil, jak každý rok od roku je trošku jiný, zkušenější, krásnější, v mém případě prostorově výraznější.
Jo, jo, to jsou ti nastupující generace, klidně jim zatleskejte, to bude jejich první potlesk na otevřené scéně. To je totiž tak, že, a to říkají všichni vedoucí souborů, tanečníci, lidé, kteří se pohybují kolem folkloru, že ty soubory většinou fungují jako rodina. Co si budeme povídat, kdo jste folklorista vůbec, kdo jste v nějakém souboru, zakřičte v téhle chvíli. No, tak to je možná zbytečné vyprávět, jak to funguje v takovém folklorním souboru, kdo s kým, v které chvíli, na jak dlouho, jak je to ta rodina, napřed taková symbolická, ale pak dojde ke sňatku, vezmou se, mají děti, předávají zkušenosti další generace. Těch dětí může být mnohdy tolik, že už se zakládají vlastní dětské složky, vlastní dětské folklorní soubory. Malí caparti se učí od rodičů. Ty se na mě díváš, jako bych byl tvůj táta, nejsem, pevně věřím. Taky jsem ze souboru, ale tohle si nepamatuju. Každopádně uchovávám neustále tradice a máme už tolik malého potěru, že můžeme zakládat dětské folklorní soubory. Já bych možná na chvilinku přešel k drobné statistice souborů, které tady jsou, když už mluvíme o tom rodinném životě. Vám se třeba za chvíli znovu představí folklorní soubor Šmikňa. Kdo je neznáte, jsou z Ostravy a třeba muzika je, řekl bych, velmi rodinného charakteru, protože kdo znáte Juru Machače, umělecký vedoucí, dlouholetý primáš, muzikant, kterého nepřehlednete, budeme si s ním za chvíli povídat, tak vám ho představím. Jeho žena tančí, zpívá, dělá choreografie, oba dva synové hrají v cimbalové muzice, je tam primáš, je tam cimbalista, no a snacha nevěsta, ta zpívá. Čili jeden soubor je vyšitý. Trio Kantár, tak tam je to trošku snažší, oni jsou teda čtyři, jak jste viděli, protože se dva domluvili, že budou zpívat. Otec a syn předávají zkušenosti z generace na generaci. Folklorní soubor Půčík, to je stálice festivalu, všichni znáte Vlastíka Fabišíka, otce nejen souboru Půčík, ale také ředitele festivalu, který pomalinku předává žezlo své dceři Luce Fabišíkové a samozřejmě ti všichni dělají to jádro souboru jako takového. No a úplně samostatnou kapitolou v rámci těch rodinných vztahů je folklorní klub Fogáš, který právě teď vidíte na scéně. Lehká statistika. Fogáš patří mezi nejmladší folklorní soubory, které účinkují na Janošíkově dukátu. Má za sebou 8 let existence. Dámy a pánové, za těch 8 let stihli souborově 6 svadeb, 4 rozvody a 12 dětí. To si myslím, že je slušný počínek. No a teď se dívám z toho tuctu dětí, tady máte rovnou polovinu, 7 dokonce máte větší polovinu, úžasné. Pavlinka, která tam sedí s tím nejmenším miminkem, loni na dukátu jsme stáli vedle sebe, byli jsme oba dva přibližně stejně těhotní, ona měla tu výhodu, že těsně potom porodila, jestli se nepletu, protože byla už po termínu a pořád na festivalu, pořád tančila, zpívala, no a pak přišel klučík na svět a už je na pódiu a už si užívá vaši pozornost a potlesk. Tak 7 dětí, Trávnice a folklorní klub Fogáš. Mála.
zamávají, ukloní se, mají to skvěle naučené polkovníku Fogáš. A i právnice tentokrát s dětmi. Míříme do regionu Pokuliany a písně odtud zaspívá muzika souboru Šmikňa. Já jsem člověk velmi dobrý, ženu mám zlu. Oj, keď já idem do krčmičky, ona za mnou. Jaj Bože, pre Bože, aj to s veľkým žalem. Ja som človek veľmi dobrý, vždy sa žena moja, dozmejem sa, dám mi krčma, pane, vyhopijem sa. Jaj Bože, pre Bože, nenovievaj mi to, nebo ťa ja tak vyplatím ako žito. Jaj Bože, pre Bože, nenovievaj mi to, nebo ťa ja tak vyplatím ako žito. Muzika v souboru Šmikňa z Ostravy. Uděláme malinko delší vstup, protože přichází jednotliví vedoucí souboru, které se vám představují.
budeme si povídat. Já začnu ale nejdříve mimo soubor s ředitelem festivalu, kdo neznáte, tak se seznamte prosím, ředitel Mezinárodního festivalu slovenského folkloru včera, Vlastimil Fabišík. Vlastíku, pěkné po obědě. 20. ročník, to už máme za sebou plnoletost, pomalinku se chystají Kristova léta. Jak vznikla myšlenka udělat v Rožnově festival slovenského folkloru? No, viete, ja už som to asi 26 krát hovoril, ale počkaj, dlhšiu verziu, alebo si kratšiu? Kratší do půl hodiny. Dobre, takže, ale zase Mariana mi vravila, buď v odrážkach. Takže prvá odrážka je, v Čechách pôsobí 10-12 slovenských folklórnych súborov. Každý rok sa niekde rozprchnú a tak som mal taký nápad, čo keby na niekde sa mohli stretnúť. No a to stretnutie je tu práve v Rožnove, pretože predtým som robil rožnovskú valašku a to je krásny skanzen, tak do Rožnova a je to blízko Slovenska. Dobrý. Odrážce, jak se daří festivalu v rámci jeho jubilea? Máme, sme tak plus minus v polovine? Ja myslím, že veľmi dobre. Ste spokojní? Díky za rychlou odrážku. Co do budoucna? Jsou už nějaké plány do další desítky, dvacítky, třicítky? No, myslím si, že se v dalším ročníku a následujících vrátíme k představování slovenských regionů, aby diváci a návštěvníci mohli poznat další regiony, které jsme tu ještě nemali. Takže půjdeme do regionů a zase vymyslíme nějaké další nové typy programů, takže budeme rozmýšlet a budeme robit. Teď ne jako ředitel festivalu, ale jako šéf souboru Půčík. Jak se proměnil tvůj soubor za ty dvě desítky let? No, od dětského souboru až po dospělých. Děkuji moc. Vlastimil Fabišík. Pojďte dopředu, nestojte tak vzadu, schovaní. A já to vezmu tak, jak jste se postavili. Máš to za odměnu, Juro. Jiří Machač, vedoucí Šmichně z Ostravy. Juro, ty vždycky, když přijdeš na festival, tak se chlubíš tím, že jsi zhubl každý rok. Jak to máš teď, kolik deka? Dobrý den. Dneska jsem se nevážil, protože jsem byl brzo ráno. Ale já myslím, že prostorově je v pohodě. Šmichňa je tady, myslím si, každý rok. Vynechali jste některý z ročníků? Ne, nevynechali, jsme tady po 20. A já jenom ještě, vedle mě stojí taková krásná mladá paní. Fogáš se chlubí dětma a my ukazujeme pěkné baby. Ale to je dost spojitá nádoba, jo, pozor. Že to je dost spojitá nádoba, že to začínám těch pěkných papa, pak přijdu ty děti. Já jenom hlídám, takže to je. Aha. No, nebudu to dál komentovat, zaslechl jsem v zákulisí, že máte taky 12 potomků z loňského roku v souboru, ale tak to je možná jenom takový trp, ne? Ne, je jich 13. Výborně. Juro, moc poprosím, domluvali jsme se v zákulisí přání Janošíkovu Dukátu do dalších let. No, já teda na Janošíku Dukát s naším souborem jezdíme pravidelně, ale jsem Ostravák, takže nejsem ani Čech, ani Slovák, jsem Ostravák. A tak jsem si vzal s sebou reproduktor. Já jí to vždycky řeknu, ona to řekne vám. Aha, zaznělo, jak jsme se domluvili, sám jsem zvědav. Tak my za súbor Šmikňa prajeme veľo zdravia, štesta, veľo penieš a že by sme sa tu uvideli o ďalších, nie 20, ale aj 30, 40 či 100 rokov. Ďakujeme za přání, díky soboru Šmichňa, posuňte nám mikrofon. Honza Těšíny. Zaše veľo roboty. Ja som zvedal hlavne za tých 100 let, jak to budeš dávať, akože. Kolečka a to, nebudem to rozebírat. Honzo, ty jsi si vzal už potomka, ty jsi dokladem toho, že opravdu ta souborová vazba rodiny funguje velmi dobře. Přesně tak, vzal jsem si dceru, protože bych hrozně rád, jak v úvodních ročnících tady vystupoval se souborem táta, dneska jsem tady já a aby na těch prknech si jenom mohla zatancovat i třeba tady Adelka. Co kdybychom Adelce zatleskali, je poprvé na pódiu. Adelka si zatleská sama, skvěle. Stačí. Co folklorní soubor Dunajec? Proměnil se nějak za historii, protože jste také pravidelní účastníci Janošíkova Dukátu? Vlastně ani ne, byť samozřejmě nějaká traná historie folklorního souboru Dunajec je spojená ještě s Československem, což znamenalo, že do Olomouci jezdili vojáci základní služby ze Slovenska, takže dneska ta skladba už je více česká než československá, ale jinak mladí lidi, mladá energie a nadšení z folkloru. Já mám pocit, že vy letos slavíte se souborem 60 let, nepletu se?
letos 60 let, čím bych samozřejmě chtěl pozvat všechny. V listopadu budeme mít výroční vystoupení, budou všichni ještě zavčas informováni určitě. A poprosím Adélku i tátu Jana Těšínyho, aby popřáli Janošíkovu dukátu do dalších let, je to na vás. Tak určitě organizátorům a celému tomu štábu, který se o to stará, hodně energie, další práce, spokojené zákazníky. Návštěvníky a samozřejmě i účinkující, aby si to užili a potkávali jsme se tady, jak už bylo řečeno, další leta a leta. Jan Těšínyj, folklorní soubor Donec Olomouc, mikrofon předáváme Anežce Konečné, Anežka Kočičí jazyčky. My jsme s Anežkou se nestihli potkat v zákulisí, takže teď to bude na první dobrou. Anežko, ten název Kočičí jazyčky mě nepřijde teda moc folklorní a tradiční. Jak vznikl a co má znamenat? Především přeji všem divákům dobrý podvečer. A dovolte mi tady krátce objasnit tuto záhadu. No totiž zvykem v folkloru, že se dávají takové, já bych řekla skoro možná i klišé názvy, a tak nějak už je to taková hromada vlastně jmen, který si třeba člověk nemůže ani snadno zapamatovat a tak. Ale my jsme vlastně v našem souboru, někteří lidi se v souboru spojí a mají spolu děti, a my jsme se spolu spojili s holkama a máme spolu kočičí jazyčky. To vlastně je takový naše děťátko, ten náš kolektiv. A vzniklo to jenom z takového familiárního oslovení asi, které se ujalo natolik, že nakonec se tak jmenujeme. Dokonce jsme někam přijeli, já nebudu říkat kam, a oni nechtěli, aby jsme uváděli tady ten náš název, že jim to možná přišlo poněkud provokativní, tak jsme udělali takový obecný název uskupení z daleka i zblízka, ale potom jsme to stejně v úvodu na tom pódiu řekli, jak se jmenujeme. Myslím si, že se přejmenujete na Kucourův jazyk, ale to jsme zase někde trošku jinde. Ale já tady mám v podkladech napsáno k jinému vstupu, je to generace nadaných a pojašených folkloristek. Jste pojašené folkloristky? Pojašené? No, takové jako bláznivé střely. No to rozhodně, to kdyby dnes jsme nebyli, tak to už to dávno neděláme. Výborně. Anežko, popřejme Janošíkovu dukátu, prosím. Jo, tak já jsem tady taky už po 20., takže už trošku vím, o co jde tady na tom festivale. A moc si vážím toho, jaká tady vzniká kvalitní dramaturgie, co vlastně ten festival nabízí, že taky formou workshopu lidem vlastně zprostředkovává víc blízka, jak to v tom folkloru je, takoby to tajemství toho, jak vzniká prostě písnička nebo tanec. Co mě moc líbí a moc bych přála, aby vedení a organizátoři pořád měli dost sil a nadšení takhle ten festival organizovat. A moc se mi taky líbí, že na tomhle festivalu je hodně důležitý, co se děje mimo pódium. Tak nám všem přeju, až spolu zase si pěkně zaspíváme, zapaříme i mimo pódium. Ty děti, jasné. Jsme zase u tématu, děkuju moc, ale jste Konečné, Kočičí jazyčky. Peťo Holotňák, alias Ixo. Ale Ixo, trio kantár, dali to dohromady dva a přišli jste čtyři. Sorry, nerozumím tomu. Je to prostě jednoduché, jsou traja a zrazu jsou čtyři, takže traja zpívají, jeden robí kompars. Takže já jsem kompars a chlapci vedle jsou traja, kteří to zpívají. No, možná poprosím, když se budeš otáčet, otáčíš se i s mikrofonem, třeba celým tělem, to asi znáš. Dobré. A druhá prosba, trio kantár je tady úplně poprvé, nicméně my jsme si už viděli na několika ročnících, je to možné? Určitě, je to možné, protože vlastně jsme traja, respektive čtyřia, traja plus harmonikár, a z toho traja bývávali tu několikrát v rámci šarváncov, kteří tu dnes nie sú. A tím, že my jsme vlastně jako keby takisto z Prahy, Slováci, východniari z Prahy, ale působili jsme někteří aj v šarváncoch, takže vlastně viděli jsme se spolu so šarváncami tu několikrát. Mohl bych tě moc poprosit o pozdrav nebo blahoželání dukátu, ale zkusme v nářečí, to jsme říkali, že by šlo. Nohaja, blahaja, lita. Všetkým tu zúčastněným ľuďom. Peťo Holotňák, alias Ixo. No a dámy a pánové, milí hosté, Ivoš Capulič z folklorního klubu Fogáš je ten, který je zodpovědný za těch 12 dětí ve Fogáši. Teď nemyslím úplně doslova, jako jo. Nicméně jako vedoucí máš zodpovědnost a já bych se zeptal, ponechme svatby, ponechme rozvody v téhle chvíli, jak u vás vypadá takový zájezd? 12 dětí, to je co vystoupení, to jeden potomek. No, všetci vo folklorných súboroch pijú a my kojíme, takže asi takto. Jo, můžete zatleskat, myslím, že je v pohodě.
Chystáte na letošní rok nějakou svatbu nebo rozvod? Určitě, život samozřejmě ukáže, či to bude nejprve rozvod a potom svatba. To musí být naopak, nejprve svatba a potom rozvod. Ale může to být aj opačně, nejprve rozvod a potom svatba. Je to aj v životě tak. Může to tak být. Ano. Ivo, popřeš taky prosím tě. Režisérka mi povedala, že mám být stručný, tak budem. Vinčujem, já vinčujem, bo každý rok Janošikov dukačujem. A už má i 20. Ta ucekajce za Fabišikom Gustanku. Ivoš Sapolič, folklorníku Fogáš Ostrava. Kde máš stánek? Tam nad schodami, nad záchodami, tam je štáb, tak tam je můj stánok. Prosím, já bych chtěl poděkovat všetkým gratulantům, aj divákům, a budeme se snažit v dalších rokoch ten Janošikov dukát čím lepše vylepšovat. Děkujem vám. Já poděkuji všem vedoucím jednotlivých souborů za rychlý vstup. Teď už se můžete odebrat opět do zákulisí, abyste si hlídali své členy souboru. No a my pokračujeme od Tatír až k Šumavě. Ričenku čerez bolo, podaj ručenku moje zlato, podaj ručenku, podaj druhú, podaj ličenku najpocivuju. Oj trgivčino zaručená ja, čoho to smutná neveselá ja, a jak ja majú veselá vrby, koho ja ľubľu ťažko zabrby. Oj trgivčino dukami blúd, sama ne znaješ, koho ľúbiš. Oj, znajú, znajú, koho kochajú, liš to ne znajú, skrčetý majú. Oj, znajú, znajú, koho kochajú, liš to ne znajú, skrčetý majú. Železníku na mojstíku parovci šestroja. Muzikanci všude hrajú z večára, príde tam i moja milá, tam budeme do rána. Aničko premilená, čo si zarmucená. Aničko premilená, čo si zarmucená. Ja parobek, ty divka, ja grelia. Tvoje vlásky rozpuštené, vidé si ich rozbíja. Thank you.
jej milej, čiže môžem ženiť bez nej. A ona mi povedala, že ona že už vydala. A teraz už iba Kantár mužské rusínské zpěvy ze Šariša. Kočičí jazyčky přichází zpěvy z východné. Zuberich milá, a nakladám
Kočičí jazyčky poprvé na Janošikově Dukátu v roce 2018. Vracíme se do Ostravy, po druhé dnes folklorní soubor Šmikňa a tance z Horehronia. Thank you.
Folklorní soubor Šmikňa a jejich tance z Hore Hronia. Na podium se vrátil také folklorní soubor Půčík a ten má pro vás připraveny Parkovaný. Pane muzikanti, Janču, čarnáš. Thank you.
folklorní soubor Kulčík z Brna. A přichází folklorní klub Fogáš, tance Traslavic. Ženíše, proso. Hraslavický chlapci, tancovali boso. Hraslavické chlapci robia še bohače a jeden druhomu požičajú gače. Nie, nie, nepravda. Hraslavické chlapci veľkých pánov hrajú. Drevené hodzinky po kešeňoch majú. Šumne ste, divčata. I tancovať nás. Lenže s parobkami oblábiať nedáte. Ona je ona, že má storočnou hovára.
Loučí se s vámi dětský folklorní soubor Hanická Stošic, folklorní soubor Půlčík z Brna, Šmikně z Ostravy, Fogáš z Ostravy, folklorní soubor Dunaje z Olomouce, trio kantára také Kočičí jazyčky, kantár z Prahy, Kočky z Brna. Většina z nich má teď své zástupce na pódiu. Děcka byly taky úžasné, poslejte dopředu, anebo je vyhoďte hodně vysoko, ani můžeme zatleskat. Skvělé představení, od Tatír až k Šumavě. Autorka pořadu, které můžete tleskat, je po vaší levé ruce Marianka Svorňová. Na mě je, abych vás pozval na další pořady 20. Janošíkova Dukátu, přátelé, ve 20.00 za necelou hodinku v 8 večer Oka Mich. Celovečerní program velmi milého hosta, kterým je folklorní soubor Hornát. 21.30 pak 18. ročník mistrovství Valašského království v mutění, tedy ve stloukání másla, spojený s tradičním janošíškovským zvíjaním od buka do buka a letos ještě spojený s retrospektivou těch 20 janošíkovských let. Máte se na co těšit, v 8 večer se určitě uvidíme. Ještě jednou velký dík všem účinkujícím a do hodinky zase na viděnou a naslyšenou.